Ahoj, ahoj, ahoj. Já vás všichni zdravím z včerejšího videa. Chtěl bych tady v tom videu trošku poukázat, co už asi hodně lidí na YouTube poukázalo na televizi Barrandov, samozřejmě. Víte, tam dali samý pičoviny, jako například odvodní soud. To je moje takový to nejlepší z nejhoršího. Potom jsou to samozřejmě mnohem horší věci, jako je soudkyně Barbara, jako soudce Alexandre, jako nejvyšší soud, no, a to vlastně neodvolací soud, jsou takový ty dvě nejlepší z nejhorších variant, který vlastně v tady tom však je, jako jo, a spíš o to, že, no, jako tam spíš celkově, jako ten rozvoj televize, já vám třeba jako už má to Barrandovku nějaké oblíž, že tam třeba dávají ty zahraniční, takže to by jenom třeba dávají zákon a pořádekový, tak to se člověk podívá rád, že jo, ale jako zeptám se vás, jako chce třeba koukat moje v 11 večer na to, nebezpečné vztahy s muslim, jako bez urážky, jako ale kdo chce na to koukat, asi nikdo, že jo, asi nikdo, když jste tam dali dva díly navíc, třeba na toho zákona, tak je to lepší. Z mýho hlediska, protože já zákon a pořádek mám rád, taková to mám rád. A to není klasická kriminálka, je to kriminálka vlastně, kde jsou sice ty příběhy smyšlený, ale jsou na nějakým podtextu, co se prostě jako nějak okolo děje, což je úžasný. A určitě jako, víte co, no, když děláte u kriminálky, děláte na vraždách, vlastně jste bezmocný, můžete tomu člověku pomoct, až je mrtvý, můžete možná pomoc ochránit jeho blízký okolí, ale jeho už neochrání, takže mrtvejš. Ale na rozdíl od tohohle, v Americe je skvělý, že každý útvar má svoji bytostek jednotku, což tady není, jo, což tady prostě kriminálka, jo, je tam hospodářská, myslím, v Čechách, tady pak je tam trestní, právě dneska už to není oddělení vražd, v to jmenuje nějak Mox Sparta, a v tady tom právě je zakomolený celý tady to, ty sexuální podtexty, to všechno, a zjistíš to všechno na jedno bledo. To je prostě pičovina, jo, ale Americe právě mají miliony, stovky útvarů na všechno, což je jedna z mála výhod, jo, nebo z hodně výhod zmávat, co lidi vidějí, jo. Americe je to prostě taková, řeknu, a důležitá výhoda, protože když já tento útvaru, tak můžete kurva něco vyřešit, můžete dostat moje násilníky z ulic, sexuální devianty, který ubližují ženám, který ubližují lidem, tak oni třeba jednu zabijou a mohli by zabít tisíc dalších, takže rozumíte, takže prostě chytnou třeba toho pachatele a to prostě, aby nemohl ubližit dalším ženám, no jo, vysvětlíte, tady chytí pachatele, aby nezabil dalšího člověka, ale no, tak většinou není, jakože, tak prostě ty sexuální devianti mají mnohem větší moje motivaci a mnohem větší perspektivu ty činy dělat, takže velice dobře, když ty jednotky mají takové rozdělený, že na ní zasahují. Ale tady v České republice mají kriminalisti velký problém s tím. To ani oni sami nevědí, jo, že tady je strašně počet těch sexuálních deviantů, který to umí tak, že se to prakticky nedá vystopovat. Jo, to prostě tady takhle v té České republice je, ale když to vystupuje, tak pak jsou ty lidi v totální kundě, jo, to tak prostě jako je, jo. Deviace sexuální jako je hnus. Můžu to říct sám, že je to hnus. Znám, jen, nebo znám prostě hodně člověka, který prostě byl obětí takovou, já si vlastně říct, že byl obětí sexuální deviace, nebo prostě byl sexuálně, no, mám sestřenici, která byla sexuálně napadena v 15 letech a ona se z toho zloutila. Dosa chytrá holka, on se dá zmívat, to ona super zloutila, že do dneška moje byly prášky z toho ty volat už let. To už je kurva, že je 30 letá ženská. Píči, proto já dám takový odkaz tomuto videu, že určitě zabraníte tady těm věcem, zabraníte. Já jako nejsem žádný, že bych byl nějaký uzurpátor, ale jestli máte třeba děti, tak jim prostě napíchněte telefon na GPS-ku rodiče, to je takový odkaz pro rodiče a sledujte ty děti, sledujte je. Na každém kroku, dneska jsou na to jednoduché aplikace, abyste ty děti sledovali, dělejte to.
Dělejte to, je to strašně důležitý, užitečný. Děkuju všem, kdo vyvíjejí tady ty aktualizace, aplikace, jak se to vůbec jmenuje. Přes ten Google Maps, to je skvělé, tam se prostě toho člověka dohledají. A to je, si myslím, jedna z dobrých, z těch nejlepších okran, co může být, jo? Protože tu chvíli, když ten rodič zaregistruje, tak buď na to místo činu může zajet, což je trošku protiprávní, ale nejlepší je, já jako radu, jet a zároveň volat ty benga. Jo, prostě dáte si bezpečnostní nějakou tu, já nevím, aplikaci a on vám to zapípá, když je ten člověk třeba v ohrožení, jo. Nebo já nebudu radit, můžete hodit, nevím, štěnici do pačousní dítěti, ale to už je takový, bych řekl, takový hloupý, jako abych řekl, že tomu dítěti je to lepší vysvětlit, aby to i věděl, že to prostě v tom telefonu má mít pro svoji vlastní ochranu. To si myslím, že je úplně nejpodstatnější v dnešní době. Na to nezapomínejte, ulice jsou plný zmrdů, plných kokotů, to nezapomínejte. Prostě musíte mít na paměti, že to každý člověk, který ho vidíte, může být potenciální hovado. Každý, úplně každý, úplně každý. Takže nezapomínejte, jako tady ty nás v Evropě jsou tady ty lidi víceméně v dnešní době. Dřív to šlo, ale lidi jsou víceméně nedohledatelní. Samozřejmě, že vrazi, takový ty brutální násilníci, ublížení na zdraví, to ano, to je běžně v basách, ale sexuální deviace, to jsou velice chytří lidi, kteří prostě se nenechají chytit. Každý má nějakou svou metodu a prostě jak to dělá, jo, a prostě tak to je. Jak to vím, prostě já vím všechno, co se děje na světě, ale prostě jak je, to už tak je daný, to není tím, že bych to věděl jako z nějaký zkušenosti, to rozhodně ne, já jsem v kriminále byl, takže samozřejmě vím svoje informace, ale to jsem za, souzen, poukázal souzen za úplně jiné činy, jako za 4násobnou vraždu 4 mužů. A každý z těch mužů měl 111 kilo. A nebyl tam žádný, opakuju, žádný sexuální podtext, ne. Byl tam rituální, bestiální vraždy, sériovej vrah jsem byl. Sériovej vrah seděl jsem 12 let a snížení trestu z 25 let. Jo, ale nikdy, opakuju, nikdy jsem nikomu neublížil sexuálním podtextu. Zabil jsem 4 lidi, ale uřezal jsem jim hlavy a ruce jsem dal do kleku, tam kde je hlava, jo, prostě, ale neudělal jsem nikdy nic sexuálním podtextem. Nikdy a nikdy neudělám. A vy, co to děláte, jak jste skurvisy, jste zmrdí, větší než já, v 14. vrah, který to má odsezený, takže o tom už mluví, jak chci, protože to má odsezený.